Zlato! Pojď sem prosím na chvilku. Co? Pojď sem prosím. Kam? Nahoru. Co Pojď si tady sednout prosím. Co? Co děláš? Pojď si tady sednout. Co děláš? Chci něco ukázat. Franky. Můžeš si jít sednout prosím? Ježiš, to blbleš, proboha. Co to je? Franky! Ten skate Co, tohle? tohle je ultrazvuk. Co to znamená? To znamená, že jsem těhotná. To je prank? Franky! Že to měl být prank, jako 4 měsíce nebylo prášky, ty to víš. Takže prankuješ? Prankuješ si nebo ne? Ne. Franky. Řekneš mi to něco? Takže to není prank. Ne. Ne, počkej, ale teďka máš, je to prank nebo ne? Je to prank nebo ne? Není. Teď mi to řekni úplně naprosto vážně, protože už to začíná být docela hardcore pro mě. Je to prank nebo ne? Není, a proč by hardcore, ježiš? Takže ty jsi mě podvedla. Cože? A proč tě... Cože? Nepodvedla, ježiši, to je tvoje. Takže opravdu čekáš dítě. Ano. A jsi schopná mi to říct, ty jsi mě podvedla. S tebou, ty blbečku. Ježíš, proč si myslíš, že jsem tě podvedla, pane bože? Poslední šance, je to prank nebo ne? Není. Takže jsi mě kurva podvedla, no prdele, piče. Co? Co to meleš, pane bože, ježíš, teď to je... Teď jsme spolu 3 roky, tak... Co ty... Kurva, chápeš to, já nemůžu mít děti. Nemůžu mít děti. Cože? To si Takže tě prostě podvedla, ty jsi musela podvědět. Já si se neprdila, to mi říkáš teď po 3 letech, jako že nemůžeš mít děti, to snad nemyslíš vážně, ty vole. To prdele, tak je to těhotenský test, nebo? Je to těhotenský test, ty vole, to nemyslíš vážně. Jako už mi to chtěl říct, tohle. To prdele, že... Ty jsi mi jako chtěl říct, že nemůžeš mít děti. Ježiš, a to se asi jen tak nemluví, ne? Však víš, že jsem kdysi hrál hokej, už ho nehraju. Hraju dneska nějaký hokej, chodíme jenom na golf posranej. Prostě jsem měl zranění a nemůžu mít děti. Nevěděl jsem, jak ti to říct, prostě jsem... Nevím, jak mi to říct, jsme spolu 3 roky, kurva. Takže kurva, teď si čekáš piče dítě, nebo co do píče? Jsi mi to jako chtěl říct. To jako přijde vtipný, ty idiota. To ty děláš prdel, ne? Ty jako budeš prankovat, jako myslíš si, že já jsem nějakej, vole, to? Myslíš si, že ta kamera je skrytá, vole, tam to, vole, halo, vole, to je skrytý jak prase.